Pojďte se nejdřív seznámit s našima slepicema. To byla legrace s těma slepicema. Takže já vám teď řeknu jednoduchý návod, jak se seznámit prostřednictvím naší televize. Napište nám e-mail na e-mailovou adresu jojak@seznam.cz. No a buď nám pošlete video na náš e-mail, nebo přes úschovnu nám pošlete video, anebo svoje seznamovací video umístíte na youtube.com. Je to jednoduchý a je to hlavně zdarma, takže za naše seznámení se neplatí. Pokud se stydíte mluvit přes vaši webovou kameru nebo kameru, tak nám můžete poslat svoji fotografii, a to na naši e-mailovou adresu jojak@seznam.cz. A nebo nás navštivte v Batňovicích číslo popisné 100. Kdybyste náhodou nevěděli, kde je vesnice Batňovice, tak je to mezi Trutnovem a Náchodem na poloviční cestě. A to je pro mě dnešek všechno a budu se těšit na viděnou. A nezapomeňte se podívat na naše internetové stránky www.tvseznamka.ic.cz. A nyní vás můžu seznámit s našimi kuřaty. Jsou ještě malí, takže bacha. Pipinky, to jsou roztomilé pipinky. Pokud se s nima chcete seznámit, volejte 776 310 908. Ne, tak s těma slepicema to byla jenom legrace.